Prask! Čo menší to postavit nemohli tady, šuléní, vole. Trackeři, po delší době tady máme další track vlog. Konečně se mi podařilo vyřešit problémy se zvukem, ale o tom se v tomhle videu bavit nebudu, od toho jsou jiný videa, nebo od toho už jsem jedno video natočil. Dneska se budeme bavit o trošičku jiných věcech. Ukážeme si potom, jak si nejlíp najet při couvání, ale to nebudu předbíhat, že co je, se předek dělá bordel, Sebiňák, ty skurvený laudeky. Co po mně chceš, vole? Já nevím, co po mně chceš, jdi do hajzlu, vole. No, tak mě napadlo, díval jsem se nedávno, nebo spíš nedávno jsem objevil Gugita, tak jsem se díval na jeho videa a spousta vzpomínek mě vyběhla. Třeba když jsem tam mluvil s tou Aviou, já jsem na Avii taky začínal s ním jako on, mimochodem my se s Gugitem jakože takhle od vidění známe už pár let. On měl tu žlutou Dčkovou Aviu, já jsem měl bílou a každý zhruba druhý den jsme se potkávali a troufám si říct, že jsme měli nejkrásnější Avie v republice, protože tak nadupaný a osvětilkovaný, jako jsme to měli my dva, jako to pochybuju, že by se našel jiný blázen jako my dva. Ale to byly takový ty časy, kdy jsme byli mladí tuneři. No, tak mě napadla té Avie taková ta moje první nějaký větší průser. Pamatuju si, že tehdy se strašně řešila spotřeba, protože tam byl motor po repasí, turbo po repasí. No a dneska víme všichni, že prostě co je repasovaný, tak není funkčně to stejný jako nový, že jo. Takže ta Avia prostě nejela. Já jsem měl to štěstí, nebo možná smůlu, že tou Aviou pár let přede mnou jezdil můj tata. A ten se mnou jel i tu první jízdu, kdy ten motor byl komplet po geočku. Ty kundo jedna, vole, nechtěla zupředit, že ne, vole? No. A vole, zatáčky a já normálně zapomínám mluvit. Že to prostě nejede tak, jak by to mělo jet. A to je vedlejší už. Prostě byla špatná spotřeba, nebo šéfovi se nelíbila spotřeba, že jezdím o 2 litry víc, než jezdil ten přede mnou. Vím, že ten přede mnou, ten měl motor před repasí a už po. A tak mě říkala, na tím nestojím furt jak na réču, tak říkám dobrý. Tak pojedu langsam, čekal mě mohelničák, jel jsem, tuším, někde do Červené Vody, nebo jak se to tam jmenuje, někde pod Náchodem. A v mohelničáku říkám, dobře, tak já to jebu.
tak jsem jel langsam, jenom jsem to lechtal. Samozřejmě jsem šel až na 3, potom na 2, pak to začalo bublat, říkám aha, tak jsem musel zastavit, nechat to chvilenku bublat, protože voda stoupla na 100. Chvilečku jsem to nechal, pak jsem si jel mohelničák znova a takhle to bylo prakticky celou cestu. Potom jsem dojel tam někde, jak jsou ty benzínky u odbočky na Litomyšl. Ne, není to Litomyšl, to je, no to je jedno, pod mohelničákem tam jsou 2 benzínky. A já jsem tam zastavil, nabral jsem si tam do kanistru vodu, do zásoby a pokračoval jsem dál. Prakticky při každém nějakým větším kopcu jsem vyvřel, takže furt prostě to bylo co benzínka, tak jsem doplňoval vodu a dojel jsem vlastně tam, jsem měl 3 tuny. Dojel jsem na místo, složil jsem to, říkám parádička, pojedu prázdnej, to už se pojede trošičku jináč, že? Aha, no. Zpátky jsem měl 3,5 tuny, takže jsem měl pojasání a říkal mi, ať jedu po dálnici, že? Tak jsem zhora slítnul až dolů, až vlastně na Havlíčkův Brod a tam jsem po dálnici jel do Kroměříže, no jenomže každý větší kopec, nebo respektive po dálnici se to honí, že? Tady já radši jezdím po šoustkách, nebo dneska už vím, že bych radši jel po šoustkách než po dálnici, protože tady můžu jet delší dobu bez plynu, když to na té dálnici jedu furt pod plynem. No, to jsem tehdy ještě nevěděl, mladý blbej, že jo? Měl jsem tam půl roku praxe i s cestou. A tak jsem to čubal po té dálnici, že 80 v klídečku, 70, přišel kopec, voda nahoru. Teď ještě, co bylo na tom úplně nejúžasnější a nejkrásnější, tak bylo hnusně, foukalo, pršelo a já jsem musel mít stažený okna a zvednutý, tady byl vlastně takový ten dekl motoru, tak jsem musel mít zvednutý ten dekl motoru, aby to větralo nějak, že? No a to už potom, jak jsem to měl odvětraný tímhle způsobem, tak už mě to problémy nedělalo po té dálnici teda, takže už jsem takhle dojel dom, ale hotovej, normálně rozfoukaný, úplně jak, já nevím, jo, teď tak, když sedím v průvanu prostě, že, a teď to bylo v létě, já jsem neměl žádný nějaký, že bych si dal čepicu, nebo nějak se oblekl, nebo něco, ne, prostě, to nešlo, takže zima byla, teď, jak pršelo, tak ten déšť na mě šel taky, že, takže úplně fest smočený, nachlazený, úplně, já jsem lehnul normálně druhý den, to jako úplně, to nemělo smysl se nějak bránit, to mě prostě položilo. No a zjistilo se, že já myslím, že to bylo ještě chvilku po té repasi a že během té repase udělali špatně těsnění pod hlavou a ono prasklo. Takže to byl veškerý tady tenhle problém. No, to bylo takový první průser záviou. Pak jsem vezl nějaký dřevo, tuším. Nebo laťky, já nevím, to byly balíky dřeva, tuším, že jsem vezl. To bylo těžké jak prase, nešlo to nějak naložit. My to zezadu normálně nasunuli do auta. A samozřejmě to bylo těžký, že? A oni jak mi posouvali vlastně, nahodilo se to jednou zdvižkou se to nahodilo vlastně na prdel auta. Tím způsobem, že já jsem stál takhle, zdvižka přijela, nahodila to na prdel, druhá to zvedla a zasunula to do auta. No, jenomže ruční brzda tam byla, ty vole, a jako blinkry, říkají ti něco, frajere, vole. Ne, že? To se nepoužívá v těchto autech. No a samozřejmě tam byla ruční brzda, jenom taková ta na otočení, nebo jestli já už jsem měl vlastně nahoru. Já myslím, že to bylo nějak na otočení. No a ona byla přes lánko.
Vlastně byly dva lanovody, který zatáhli vlastně za ten brzdový válec a zatáhlo se. Jo? Ta ruční brzda, ona brzdila jenom tak jakože řekněme na efekt. Takže já jsem musel skočit do auta, hupnout na brzdy, aby mě to mohli nasunout do toho auta. A teď už blinkry má, to je zajímavý. To je moc zajímavý. Ty vole, co tady vymýšláš, vole? Bože, bože. No, muselo se to takhle pěkně zasunout, teď samozřejmě těžiště bylo hodně vzadu a Avia neměla tu kabinu zase tak těžkou, že by dělala nějaký jakože zátěž nebo závaží. Takže já jsem se pohupoval pěkně, ten předek mi poskakoval lowrider jak prase. No, dojel jsem na místo, kde se to skládalo a zase pršelo, foukalo jak kráva. Teď já odplachtovat plachtu z obou dvou stran a ta Avia měla plachtu 3,5 metru vysokou. To bylo tehdy pro mě něco úplně, už Avia pro mě bylo obrovský auto tehdy, jako já vidět tady tohle, jo, dneska už že to má 4,10, no bože, vole, tak vemu desku, vyhodím plachtu nahoru, že? Ale tehdy to byl neskutečný porod, protože ty zkušenosti nebyly a dostat tu plachtu nahoru, to bylo něco, nějaký pro mě téměř nesplnitelný úkol. A vyhodil jsem tu plachtu nahoru. Teď větr foukal a furt to padalo a pršelo do toho. Teď já jsem byl v tom autě pod těma plachtama v průvanu, že? A zás prostě to bylo zrovna v pátek, přijel jsem v pátek večer někdy v 10 asi, než se to složilo a v sobotu jsem lehnul, že? Tak. Kuk. Vinotéka. Kam nám to čumí? Doufám, že dobře, že nám to nečumí někde nahoru. Doufám, že něco vidíte. Mě sralo, kdyby ne. Podjezd. Z toho jsem měl taky vždycky strach. Ale pozor na to, protože síla zvyku je svině a vy jste zvyklí jezdit s 3,5 metrovým autem, víte, že projedete všude, pak sednete do 4metrové krávy, tak tady toto a najednou je průser. Takže pozor na to, to samé náklady, pokud jezdíte tam někde s nějakýma kontejnerama nebo něco, jak byl ten typek v Němčicích na Hané, tak to byl taky případ toho, kdy borec si nezměřil výšku nákladů a tam je 3,5 podjezd, tuším, a on to měl malinko vyšší a zapomněl na to, že to má vyšší, napálil to tam. Na jedné straně most posunulo 1,80 m, na druhého 1,20 m. No a hlavní tak mezi Brnem a Olomoucí bylo odříznutý. Takže bacha na to. To samé tady tyhle 4 desítky. V případě, to jsou hasiči. V případě, že máte spuštěnou tu zadní osu, tak to vychází. Pokud spuštěnou nemáte, tak nějaký ty malý podjezdy, ty 3 devítky, bez šance. Neskoušet to. Jo. No, já se teda na chvilku odmlčím. Ozvu se, až budu v Holešově. Zatím čus. No. V cestě byl nějaký průser a policie nás stáhla na objízdnou trasu. Nemám tucha, co se tam dělo. A taky nemám tucha, kam dojedu. Někam se tady dá dojet, ale vůbec nevím.
Já myslím, že na koncu doleva a měl bych vyjet na tým kruháčů té Billy. Ale ruku do ohně bych za to nedal. Tak jedem. Jste si zase všichni vzpomněli Zlín? Do prdele. Já vůbec nevím, kde jsem teda v tom případě. Nebo respektive z téhle strany jsem tady má ještě nejel, já jsem měl vždycky z druhé strany. Jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Nebo spíš kam vyjedu. Hrčáno, to je kurva na tady tyhle auta úplně nejlepší, co může být. Škrt. No, to říkám. Tady jsem chtěl vyjet, ano. Tam je ta jednota. A jednosměrka vlastně. Takže doprava. A tady vyjedu potom na té bílé. Dobře ty. Takový ten trojúhelníček. Bílej s červeným vevnitř, to ne. Teda naopak. To jako ne, jo? Au, do piče! Tak, jsme tady. Frére, vydrž, já nemám kam to... Ty seš kunda, vole! Kam to asi ty čupko mám pustit, když mě s tama vylítneš, vole? Krávo vylízaná, vole. Tak a teď si dáme přímo doprava. Vole, to vyšlo tak. Frére, vole. Tak a sem budeme couvat. Dáme to na čtverec. Cinkneme na ně. Ja. Tak jdeme na to. Teď to tady zablokujeme.
Musím to trošku natáhnout doprava. Rampa je tady ze šikma. Takže. Tak, teď se narovnáme podle rampy. A vždycky tam, kam chci, aby mi jela prdel v tom zrcátku, tak tam točím. Prdel v leku samozřejmě. Proto je to jednodušší. Jo. Takže to je zatím všechno. Až složím, tak se ozvu. Čus. Tak já už mám všecko složeno. Pro dnešek už svou jízdu končím. Doufám, že se vám další track vlog po delší době líbil, že vám něco přinesl. Nevím, jak to bude se zvukem, protože s novým nastavením zvuku se taky zase jenom učím, takže do helmy už vím jak, ale nevím jak. Ty vole, tady se mi všechno furt otvírá, ale nevím ještě, jak to nastavit na čelo, tak doufám, že do toho nebudu muset moc vrtat. No, zase někdy u dalšího videa. Dárec.